Ahoj, byť se hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. A my jsme teda úžasně úplně na tom špatně. Přijde, že všechny tyhle hry, jak This War of Mine, Siege Survival a nevím, a další, že já prostě vždycky najednou skončím se všema zraněnýma, hladovýma, žíznivýma, unavenýma a je to špatný. A je to špatný. A bude to ještě horší. Kolik máme jídla? Pět. Jídla mám neskutečně moc oproti tomu předběžnému přístupu, co jsme hráli na streamu. To každopádně. Tak, já potřebuji teda dělat asi spoustu věcí. Tenhle je děsně unavený. Takže pojď prohledávat ty trosky, to bude asi, anebo ne, pojď sem pro zvířata, tak pro vajíčka. Dobrý, ty jsi najezený, tak se napij, musíme udělat, máme nějaký úkoly, ne, nějaký vzraněný borec je, bandáž, tam musíme dát, tady máme úkoly teda vlevo, okej, já to nechám tady, protože tady je to zapauzovaný. Takže to necháme zde a musíme opravit ty zbraně, což musíme udělat ten workshop na to, že jo. Musíme doručit ty bandáže a tři jídla, ty no, to je jiný, co už máme, že jo, tři jídla. To si vezmeme. Jo, já musím vlastně... Jo, počkej, ježišmarja, já jsem vůl, já jím maso. Já z toho musím dělat jídlo, já jsem úplně zapomněl. Že jo? Bože. Božínku. No jasný. Ty vole. Tak já jsem... Oh, fuck. Shy. Oh. Hej, počkej. Sorry, ale... to... Budem podvádět. Já tyhle věci většinou nedělám, ale... Dvě masa jsou čtyři jídla. Dobrá. Jesus. Pojď se napít. A pojď vařit teda. Já jsem na to úplně zapomněl, že vlastně vaříte. Jako, že ono, to maso máte syrový, pak ho zpracujete, ale pak ho ještě uvaříte, že jo. No, takže tak. Zatím udělej dva, ten uděláme potom. Co je tohle z toho? Hugon got sick after being soaked in rain. Hej, to tady nebylo. To jsem neměl. Hugona, nemocnýho. OK. Tak, pojď mi pro ty vajíca tam, tady. Ty zvuky mají super, mají hezky udělaný, ozvučený, ta, jedno vejíč, jedno. Počkej, jak jsou na tom? Nakrmený, jedno vajíčko. Ta hra je super ozvučená, to se mi strašně líbí, nakrmený, paráda. Pojď rozebrat tohle. Tak, ale to jídlo je vlastně tady. Tady si můžeme vzít jídlo. Tak pojď se najíst. A... Co ty můžeš dělat dál? Jo, ty se pojď podívat. Výborně, ty se pojď podívat. Teda sem. Ty se pojď taky najíst. Tak. Ty mi pojď udělat třeba ještě nějaký dříví na... I'm still hungry. Slightly hungry. To je v pohodě, ale... Firewood. No a to počkej, to zatím dělat nebudeme, páč se chci podívat. Musíme ten workshop, ten mám vlastně už, je, tenhle herbal workshop. No to potřebuji čtyři prkna a jedny ty nástroje. Počkej, čtyři prkna, jedny nástroje, no. Co potřebuji na nástroje? Dvě prkna, jajks, okej. Okay. Počkej, tak pojďme na ten workshop, ale prvé, protože je důležitější opravit ty zbraně. A to potřebuji prkno, tak to okraftíme to a ty pojď sem dělat teda prkna, zatím jsi unavený, ale to se nedá nic dělat. To zvládneš asi, tak boom, craft. A to máme teda, takže bychom teoreticky mohli, jo já mám ještě jednu tady, tohle a tohle jim zatím poslat a kámen, tak, budu mít lepší hradby. Tohle už jenom posleme, pošleme jim to. Oni to pošle hezky, už je půl dne za náma. Já myslím, že funguje takový to, když je schováte sem, že ta hra jako bere v potaz, že jsou schovaný.
Jakože nejsou na dešti. Já mám takový pocit, že to tak funguje skutečně. A ještě bys mohl vařit jídlo, myslím, že tam byl ještě jeden ten, ne? Jasně. My musíme totiž dodat 3 jídla celkem. Takže uvař tohle. Ten to má hotový. Ty bys mohl dělat ten firewood aspoň, potřebujeme další jídlo. Si potřebuje odpočinout. Oni pak můžou i jako v podstatě skolabovat. Oni vám lehnou na zem. Hele, ale co je teda jako hrůz, že ta hra ne, ne... Já jsem měl tu rozbitou sekeru, už jednu jsem měl, že jo. Ale ta hra ne... A já jsem jí poslal opravenou, jenže ta hra to nevzala v potaz. Oni, ta hra počítá s tou sekerou, co oni mi dají. Trošku škoda. Nevadí. Tak. A ty co, ty kamaráde? Ty nevím co. Hej! Oh, vajíčka další. Tak pojď to sebrat. Dobrá, to zrychlíme, to jede rychlejc. Tak, výborně, jasně. Bychom měli. Bum. A oni chtějí ty jídla ještě. Jo, ale já potřebuji ještě jedno udělat. To zatím... Cancel. A pojď sem. Tak, uvař tohle z toho. Tak. Právě z masa můžete, já jsem úplně zapomněl, z masa právě můžete udělat 2 jídla, nebo 2 pokrmy, jo? Když to třeba z vajíčka uděláte, myslím, že 1. Tak, zase hnojivo. Hele, ty jsi úplně marný, ty se bych schovat už. Takže počkej, jak to tam je? Tady je upgrade, na to potřebujeme kotlík, prkna a materiál. Arrows, já vím, že arrows, ale já nemám arrows, protože potřebuji železo, že jo, na arrows. Tohle ne, tohle. 1, 2 a 3 máme poslat. A 1 sekeru. Tak. Tím pádem máme všechno splněno. A jedno, ještě ten workshop teda, ten uděláme zítra. Teďka už je teda spousta hodin. Dobrá, máme konec dne, yes. A bum bum bum. Ten je super unavený, ten je unavený a smutný, ten je furt smutný, dobrý. Budeš prozkoumávat město. No a půjdeme zase sem, půjdeme do toho The Filthies se podívat. Pak postupně odepkneme tyhle ty průchody, takže se budeme moc spawnovat, nebo budeme moc jít na noc sem v těle části, ale zatím nemáme. Já myslím, že nemám žádnou lopatu nebo něco, mám si tu louč. Louči? Asi ne. Já mám už vajíčka zkažený. Ajajaj, ten je dobrý. A možná na šrot budou dobrý. Děláme šrot z toho potom. OK, dobrá. Jdeme sem. Jinam jít ani nemůžeme. Takhle jdeme dolů, ale... Pojď ale poběž, protože tady žádný stráže nejsou. Ty stráže jsou nějaký neexistující, možná v dalších zónách. A nebo postupem času, nebo nevím, jako třeba... Třeba to trvá. A je to trošičku jiný, no, než to bylo v tom předběžném přístupu. Právě se orientuju podle toho, jak to znám, jak jsem to hrál a... Že jsme nenarazili na žádný lidičky. Ještě dobře, můžete na někoho narazit a přijmout ho, že jo, k sobě. Do party. No dobrý. Když mi přijde, že během toho krátkého dne je všechny ovládat, to je docela peklo jako. Maso, to je velký úlovek. To je superiózní úlovek. To je tady ty jejich lodě, to tady zaparkovali. Tady je hele zákaz parkování. Dostanete pokutu. 5 materiálů, toho materiálu mám šílený množství. Docela už. To hoří. A ta grafika je pěkná, to se fakt povedlo. Tahle hra je. Zatím ta... Stráž. Pozor. Jsou tady. Počkej, schováme se do kře. Do křoví. Tak, uvidíme, kam půjde. To je otázka, tak v Commandos vždycky, ježišmarja, Commandos, to jsem se nahrál jako malej.
On půjde dál pravděpodobně asi. Vypadá, že jde dál. Teď otázka, jestli se třeba neotočí a nejde. Ne, pokračuje dál. Já upřímně nevím, jestli ho můžu nějakou majznout nebo co. Jo, to zatím nevím, to jsem neskoušel. Máme palici nějakou, asi ho můžeme majznout. A otázka, jestli ho jako zabijeme nebo umráčíme, že jenom. Půjdeme sem se podívat. On pravděpodobně pak půjde tu i zpátky, že jo. Tak pojďme rychle sem. Tady je nějaká truhla. Oh, tam je další. To začíná být. To začíná být nebezpečný. Cože tří železný cíličky? Tak to je jako wow. Pinavá voda, no bohužel. Počkej, on půjde za chvilku zpátky, ty, já musím najít nějak jako místo. Taky na schovku. Tady je schovka, ok, dobrý. Tady se když tak schováme pod ty schody nejspíš. Už půjdeme zpátky. On tam jde už. Oh no. Lopata. Cenosti pryč, lopatu beru. Lopata je cennější než cenosti. Tady byl. Ok, to je myslím, že v pohodě. Už je... Už prošel kolem. Oni občas ty stráže se zastavili a tak nějak jako se rozhlíželi a rozjímali. Šmar, jsem se lekl, ty vole. Jsem se krapánek, jsem se lekl. Dobrá, asi poběžíme domů, už tady už nic nebude. Tak to byl dobrý lov, ale sakra. Hele, 3 dřeva, ok, to je špatný. Dřeva by to chtělo víc. Přitom ta mapa ukazovala, že tady je spousta dřeva, tyjo. A to stalo, to tady není. 9 materiálů, ok, vlákna, maso, fajn. Nástroje, super, to ušetří dřevo zase na druhou stranu. Že lopata, bomba, to ušetří dřevo. A 3 železní ciličky, budeme moc dělat ty šípy. To je velký na šípy. Huge. Já nevím, co jsem nechal tady, v té zóně, jestli jsem tam vyloženě nechal jenom vodu, tu špinavou nebo ještě něco jiného. Jasně, klidná noc, to musíme se připravit, jasně, okej. Okay. Tak, dobrá, tenhle je žíznivý, tohle je co, some food smelly, což jsou ty vajíčka. Můžeme z toho udělat z těch vajíček ten fodr? Smelly egg. Z nějakých, jo, protože máme 3, 2. Tam jsou 3 a já mám 2 čerství, 1 smradlavý. Tak uvidíme. Jasně. V pohodě? Co ten druhej? Výborně. Voda bude za chvilku problém, ale... Pojď se napít. Tak, musíme postavit ten herbal workshop. Tohle bych chtěl upgradeovat, abychom mohli dělat ty na jídlo věci. A na vodu, chytat si vodu. Co potřebuji na ten upgrade mimochodem? 6 prken, Jesus, ok. Tak uděláme ten workshop prvé, ten dryer, to není ono, tohle 100. 4 prkna, 3 prkna ještě potřebuju. Tak pojď sem, budeš dělat prkna. Budeš dělat prkna a... No to myslím, že jde 2 dřeva teda, okej, okay, nevadí. Dobrá, co s tebou, kámo, co s tebou? Ty se půjdeš napít, běž se napít. Jsi unavený, trochu hladovej, necháme ti to mám ho nechat na jízce teďka? Ne. Můžeš vařit? Nemáme dřevo, fuck. Workbench. Dřevo, já prostě nemám dřevo, no prčic. Opravovat taky nic nemůžeme, že jo, nemáme totiž nic rozbitýho. Dobrá, tak pojď vykopávat tohle zatím asi, nebo já nevím, že jo. Jo, počkej, já mám furt to smradlavý vejce. Nemám. Tak co je zkažený? Počkej, co je zkažený? To je asi, to tam zůstalo asi ta hláška, ono to použilo to zkažený vejce, to je super. Pojď se podívat na zvířata. Tak, to je ono, co potřebujeme. Výborně, to bychom měli mít. Zvířata.
A pojď udělat ten herbal workshop, jasně, build, uděláme třeba, já nevím, tady. Pojď sem, jak jsou hladoví, nejsou? Hele, jsou hladoví, dáme jim tam, máme toho teďka dost, boom. Nakrmíme Gwendolínu. Výborně, a slepičky. Fet, ok, dobrý. Tohle bude asi, myslím, že to bude lehčí obtížnost, než byla ta, co jsme hráli v tom předběžném přístupu. Pač to máme tři slepice, předtím jsme měli dvě, nacházíme spousta věcí, které jsme jen tak nenacházeli předtím. Takže asi tohle co bude trošku snažší. Počkej, bys mohli dělat dřevo. Vykašli se na tohle. Podělat dřevo, počkej, kolik já mám? Vidím já tady, kolik já mám dřeva? Na o to? Tady jedno, ok. To je tak blbý a potřebuji po třech. Tak, takže máme splněno úkol. A tady můžeme dělat mastičky nějaký, bylinky. Ty bandáže, takový jako obyčejný. A látku tady můžeme dělat. Dobrá, tady pak co když to upgradeujeme. A když to upgradeujeme, tak nás to bude stát cihly, kotlík a nějaký další věci. Co můžeme dál třeba upgradeovat? Ohniště, kotlík, tohle jasně, to víme. Kotlíky, ty kotlíky. Nástroje. Dobrá, hele, pojď dělat nějaký prkna asi, to se nestratí. Co dál? Tady teda můžeme, jo, tady potřebujeme ty prkna, tohle bude další úkol. Tohle bude náš další úkol, upgradeovat tohle z toho. Já mám postavený vlastně všechno, kromě sušičky na maso. Tu uděláme, potřebujeme dřeva hodně, ale dřevo teďka potřebujeme prknout. Takže tady zatím asi nic teďka. Pojď sem, pojď kopat, kopáči. Dobrá, to máme práci rozděleno. Hele, pojď sem, pojď. No. Kolik se z toho udělá prken? 2, já potřebuji 6, co? Ježišmarja. Tak dělej. Stihneme to. Já vám nevím, ten už je unavený, hladovej. Hugon je ale doma. Ještě by mohl někdo něco uvařit, ale to už asi nestihneme. Ty jsi marnej. Počkej, a když to bude pokračovat? Ne, tak jede od začátku. Oh, když to ale... to je chytrý. Když to zruším, tak je to zrušený, ale když jenom ho jako dám pryč, aby odešel, tak akorát tady nemůžu. Tady to musím zrušit. A když tady to zruším, tak může pokračovat dál. Ok, to je trošku taký matoucí. Že jedna... Jo, vypadá to jako podobná věc, ale tady se to chová jinak. Tam se to chová jinak. Dobrá, tak jdeme. Jasně, skip ty dvě vteřiny, než by si to načetlo, přeskočíme. A Flint je velmi unaven. Wow. Jaké pocit to vypadá asi, že... už bude útok možná do prčic. Vypadá to, že asi jakoby ta práce, čím víc práce mají, tím víc je to asi unavuje, myslím. To je možný, je velmi unaven, to je blbý. Scavenge the city, dobrá, no, lopatu vezmeme, ne, tyjo, půjdeme do nový zóny tady, tam jsme to tak nějak jako prohledali, tam stráž, ale on je unavený. A jakmile je unavený, tak on se bude pohybovat možná pomalejc, ne, nepohybuje, to je jedno, půjdeme sem, vykopem tady ten bordel, co tam je. Tady nikdo vlastně není, takže poběž. Ještě jsem se vždycky tak jako zajímal, jak jsem to hrál v tom předběžném přístupu, jestli třeba to, že ho nutím, aby běžel, jestli to má vliv na tu únavu, jo? Čím víc, počkej, co je to? Čím víc jakože běží, tím... Tady je nějakej... Tady se dá, tyjo, vykopat. Ale to vede zase dolů, asi podle mě, do toho Filties. No jasně, to vede dolů. A tady nějaký úkol. Já radši se prokopu tady, abych odemkl tohle a pak jsme mohli tady být.
No, to bude lepší. Jako tohle bude taky dobrý, ale to podle mě není teďka jako s tou jednou sekerou asi ideální. To je voda, myslím, že špinavá, že jo, tady. Jsme nechali. Kdeže to bylo? To bylo tady. Co jsem nechal tady? Oh, ok, ber to. A tady? Voda, 8 vody, no tyvo, to potřebuju. Počkej, tak to, tak se prokopej. Tady je nějaký úkol hnedka, nebo úkol, jako setkání. Taková událost, event tam je, event. Uvidíme. Jako materiálu a vůbec surovina věcí by tady nemělo být příliš mnoho. Což škoda. Tak. Vidíš, že zablokovaný vstup k budově, k ruině. Na první pohled tam není nic zajímavého a na druhý také ne. Dokud si nevybavíš, co je tohle za místo. Druhý konec tunelu tě nechá se proplížit do města nepozorovaně. Kéž by ten vchod nebyl zablokován. To by byla skvělá zkratka. Takže jsme to vyklidili. Zabral to nějaký čas, naplněn strachem, že ten zvuk, ten hluk přitáhne pozornost izmirských na tvou hlavu nebo k tvé osobě. Ale konečně si vyčistil vstup, nebo uklidil vstup. Zprůchodnil vstup, aby si a prozkoumal si chodbu, která začíná uvnitř budovy. Strávil si nějaký čas s potulováním se v tunelu, rušen pouze krysami. Tak si nějakou mohl chytit, ne? Taky, abychom měli jídlo, že jo? To by bylo taky fajn. Dokud si nenašel spojení s tunelem, který už si tak dobře znal. Obrovská zkratka. Uplynul nějaký čas? No vypadá, že jako úplně neuplynul žádný extra čas. Tady je strášenka. Jo. No tady jsme začínali v tom předběžném přístupu. Tady to bylo otevřený, ta brána, a tam jsme mohli normálně projít. Tady stráže nebyla v téhle zóně. To bude asi náhodný, který ty zóny máte otevřený, no ale počkej, to je go back to castle, no jo, to je skvělý. To je skvělý, ale to se mi nic neodemklo, to se mi neodemklo, to co jsem myslel, že se mi odemkne. Můžu jít tudyma? Já můžu jít tudyma? Ale do prkínka. Oni tu mapu předělali. Docela dost. A nebo je možná po každý jiná. Tak to by bylo ještě větší. To by bylo ještě mnohem lepší, kdyby ta mapa po každé byla trošku jinak jako... Jo, kdyby byla... Jeden průchod jsou... jako po každým... S každým průchodem byste měli jinak udělaný vchody a průlezy a tak dále. To by bylo docela dobrý. Pro znovu hratelnost by to bylo fakt super. Chtěl by to najít nějaký schovky, abych věděl, kde jsou. Tady je hodně, tyjo, hodně věcí. Ještě aby byly dobrý ty věci. Dřevo potřebuji, materiály tolik ne, ale dřevo jo. Tady bude buď to dřevo, anebo nějaký blbosti z té mrtvoly. Doufám, že dřevo. Samý dřevo. Jo, vidíte to? Prostě to je super, ta hra jako ví. Dáme tam jakože něco, co vypadá jako dřevo. A najde v tom dřevo. Šípy! Yes! Dobrá, no, už se blíží to. Já zapadnu domů rovnou. Tady jsme neprohledali spoustu věcí, ale to nevadí. Necháme si to na příště. A jdeme domů hezky. Yes, krásně domů. A to bude všechno. To bude všechno z téhle epizody. Blíží se útok. Zautočí na nás zase. A to uvidíme až v příští epizodě.
Pro dnešek je to tady všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, a nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.